Dobrý večer! Kukanka, uvánka, kukanka, já! Cože? Jsme z Ganga, hnuže! Kubanka, i Ganga, kubanka, i... Uá! Když jsi bylo kvůli Gangány? U Ganga, babu, bývá! Pak zažila Gangáno je bídu. Kubanka, uá, babá, babá, babá! Zrodil ganský tanec. Uba, gaba, uba, baba, baba, baba. Cože? Lidé si palili ranec. Uba, baba, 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 baba. Zajímá vás, jak se to stalo? Ganga, baba, baba, ganga. Co jsem řekla? Yeah.